Milí posluchači, vítejte u naší 22. epizody podcastu Valcast. Dnešním hostem je tady současný zápasník v Clash of the Stars, teď už teda jenom Clashi, boxer a bývalý trenér Denis Drbal. Čau Denisi. Ahoj, ahoj, zdravím tě. A všetující. Jak se máme takhle, jaký byl dnešek a celkově jaká byla cesta z Prahy? Jo, hele, dnešek dobrý, cesta v Praze je jako hrozný, ale tak to je normálka, to je prostě všude uspaný, ale máme se dobře, dneska jsme se viděli s Jirou, se všema, takže vypadá to dobře. Vypadá to slibně, že by si mohl být i v březnu na 11. No uvidíme podle toho, jak třeba zareaguje Aleš Bejr. To jsem viděl právě u tebe na stories, než jsem vůbec jako zapínal tenhle stream a než jsme zapínali ten podcast, že mám pocit, že tam právě vyzýval Aleše Bejra. No, jo. Myslíš? On jako vyzval mě. V MMA mám pocit, ne? MMA, no, nebo něco takového, takže já jsem mu to jenom zopakoval, že se mnou, že to furt s tím počítám a že doufám, že to vezme. Takže uvidíme. OK, tak se uvidí, snad teda jako to vezme a klasicky se neposere, jako posledně. No, přesně tak, budeme doufat, že ne. Jinak dneska teda bych s tebou chtěl probírat klasicky vlastně ten box, pokud by ti to nevadilo, tak i to trénování toho Aleše Bejra a Clashko. Jo, to není problém. OK. No a jinak se teda uvidí, jak zareaguje Aleš, jo? No nicméně jako je tam Aleš, ale hlavně tam teďka number one je Shelby. To právě i hodně lidí mi psalo na Instagramu do otázek, že včera právě jak jsem dával to Instagram storíčko a já teda rovnou vezmu tu jednu otázku z toho Instagramu. A to je, jestli máš větší obavy ze Shelbyho, když jdete bez rukavic. Jestli teda vůbec půjdete bez rukavic. No takhle, prostě ta váha hraje strašně moc. Jedině kdyby šel bez rukavic, že bychom šli 71, moji váhu. No. A potom prostě to jako nemám obavy. Jedině o co mám obavy, tak o svůj obličej, protože ať vyhraje člověk nebo prohraje, tak stejně ten obličej má roztřískaný. Jako když to bude štípaná. No tak jasný. Ale jinak jako si myslím, že to bude vyrovnaný zápas. To s tím Tysonem bylo crazy, jako no, to vůbec jako takhle ze začátku tě vůbec cením, že si do té klece zrovna proti Tysonovi nastoupil, protože já bych v životě tam nestoupil proti Tysonovi. No já jsem jako mě to mrzí, že jsem nemohl ukázat prostě ten box svůj, ale bohužel mě tak šokoval tou první ránou, že jsem se potom uzavřel. A i hrála trošku roli ta psychika, kdy tam bylo fakt 8000 lidí nebo kolik, takže povědomí mě to trošičku taky sežralo, ale prostě mě nicméně jako přejel. Tak na lidi seš takhle zvyklý, ne? Sice asi ne na takovejhle počet, ale ne? To nejde srovnat, to bylo poprvé na takový, to nešlo popsat. No má, když byla extraliga boxu nebo jako to, tak tam bylo 100 lidí, jo, takže to proti tady tomu. OK. Jinak my jsme tady docela dlouho i na streamech, právě když jsme sledovali třeba Befory nebo tiskovky teda ne, tam jsem vždycky byl osobně, každopádně když jsme třeba sledovali Befory nebo mediální trénink a vážení, tak jsme tady spekulovali o tom, proč se ti říká jako ledovej muž Iceman. Má to nějakou storku ta tvoje přezdívka, nebo ne? Jo, to má velkou storku, ale to si každý musí jako zjistit sám osobně. No a neřekl bys nám to tady? Ne? Bohužel, ne. OK. To jsme si tady jako s klukama vymysleli, ale z toho vzniklo najednou tady tohle, takže nicméně jako je tam storka v tom příběh, ale člověk si to musí osobně přijít a nějak si to zjistit sám. Vyzjistit, je mi to jasný. Přesně tak. Já právě jsem se tě na to chtěl zeptat na té úvodní tiskovce, ale pokud jsem na to nějak zapomněl, takže... Jasný. A dá se to teda nějak jako vypátrat, dá se to teda nějak zjistit, proč se ti říká ledový muž? Jo, jako dá se to vypátrat, ale převážně to vypátrají spíš jako holky než kluci, to je jako jedna rada. Holky to budou mít trošku lehčí vypátrat. Aha, OK. No, a jaký jinak jako
to byl pocit být v té aréně prostě, kde bylo 8 000 lidí, nebo 7 až 8 000 lidí, tam nastupovat před takovýmhle počtem lidí, když si na to teda nebyl zvyklý a celkově jaký to byl pocit hlavně, když ti nikdo nevěřil, že prostě aspoň já jsem viděl, že si Tysonovi tam dal aspoň ránu, ale nikdo ti nevěřil, že mu třeba nedáš ani ránu a tohle mi přišlo. Jaký to byl pro tebe pocit? No, tak jako čekal jsem, že mi arena přivítá jako vybučením, ale když jsem si vybral docela dobrou nástupovku, tak si myslím, že to jako lidi rozproudilo. No, víš, že jo. Zapomněl, že vůbec nastupuju, ale bylo to super na druhou stranu, ale jak říkám, prostě najednou mě úplně všechny myšlenky a všechno mě šlo jako mimo hlavu, úplně jsem měl prázdnou hlavu, jen mě přišlo, jak kdyby to bylo takový, to si člověk musí zažít asi sám, ale ten nástup a takový, jak jsme se tam představovali, to bylo super. Se mi to strašně líbilo. A jinak jako nějaký spor s tebou a se Škopem není mezi váma, takhle, kromě toho zápasu. To bylo čistě prostě jako boxerský, čistě sportovní. Jako, jo, že jsem prostě zachránil ten zápas. Podle mě řekl bych, že jsem ho jako nahradil dobře, nebo nicméně vypromovaný byl extrémně, za mě extrémně dobře. Jako dobře si to promoval, protože právě jako jsem viděl na sociálních sítích nějaký ty edity vlastně z té úvodní tiskovky, jak se tam do Tysona opřel a takhle, takže to jsem viděl, no. To se vypromoval dobře, to souhlasím. Jo, takže beru to tak, ale mě štve, že ten zápas nebyl delší, no, že jsem tam nemohl víc zaboxovat, ale to se nedá svít. Jinak, jestli jsem viděl správně, tak on potom, když tam jako spadl na zem při tom zápasu s Tysonem, tak on pak na tebe tam měl nějaký gesta, nebo to se mi jenom zdálo? No já si tam jako usmíval se podle mě, víš, jako provokativně. Jo, no protože třeba co vím, tak na Clash of the Stars 9 v té Fortuna aréně proti tomu Shelbymu, tak tam tam myslím, že to bylo taky asi čistě sportovní, jo, ale že tam právě jako když tam třeba byl Shelby na zemi, tak tam taky do něj jel, ať se zvedá a tohle a tak. To bylo, on právě na ty lidi křičí, jako ať nevstávají, to mi říkal na tom beforeu, že ať nevstávají, že chce ušetřit, ale na mě nekřičel, jenom jako ať vstanu, jako tam to byl přesný opak tady. OK, dobře. No, každopádně teda bych se přesunul vyloženě k těm otázkám, co tady mám připravený. A asi bych začneme z ostra, začneme z hurta. Začal bych právě ohledně té spolupráce s Alešem Bejrem. Přece jenom jsi jeho bývalý trenér, takže jak jsi se vůbec k tomu dostal, že jsi trénoval Aleše Bejra? Já vím, že o tom máš video na YouTube, kde se i vyjadřuješ k tomu, že už s tím člověkem nechceš mít nic společného, že celkově prostě nechceš s ním už být moc spojovaný, ale i tak by mě, i si o tom mluvil, myslím, na nějakým TikTok streamu, každopádně i tak by mě tady v tomhle podcastu, i než tady téhle 22. epizodě Valcastu zajímalo, jak jsi se vůbec k tomu takhle dokopal, nebo nedokopal, ale prostě dostal. No tak on zavolal mému tátovi, protože se znali a táta jako nechal tu příležitost mě a já jsem to vzal hnedka a hned jsme se za týden snad potkali a už jsme začali trénovat. A to bylo právě teda vlastně jako ta příprava na Novotnýho? Jo, na Novotnýho, přesně tak. Kam vůbec ani ještě jako nenastoupil, no. Ne, ale to bylo... Nechápu to, proč prostě stačilo jenom nastoupit, on by ho porazil 100%. Jo, tak to si taky myslím, že jo. Jako Novotný jediný, co měl na tom zápase, dobrý. Já jsem teda tam pak byl u Opata s medikama, takže jsem ten zápas neviděl, pak jsem ho viděl až zpětně z highlightů, ale jediný, co tam jako Novotný předvedl, byla hrozně dobrá nástupovka a to mi přišlo jako taky jediný, no. Jo. Je to dobrá, ale nedá se svítit, no, ale se tak rozhodnu. A to by mělo to nějaký jako spojení s Redfacem, nějaký důvod tam i s Redfacem byl, nebo to bylo čistě jenom z Alešovo hlavy? No, spíš asi peníze, že mu Redface asi něco že mu chtěl nabízet nebo něco. Tady to takhle úplně, jako neznám tu pravdu, jestli mu nabídli nějaký peníze, nebo víc peněz, nevím. Ale asi určitě Redface nebylo to z jeho hlavy, jako určitě v tom hrál roli Redface. Tak to jako mrzí mě to, protože co třeba tak i vím, tak právě Aleš Bejr pak tam chtěl nastoupit na ten zápas
proti Novotnýmu, už tam byli před tím stadionem a tohle, oni ho tam nepustili. Což na jednu stranu chápu, protože už měli náhradníka domluvenýho, že jo, a na poslední chvíli takhle náhradníkovi pak říct, že už zpět vypadně tady Bayer, tak to prostě nejde. No vlastně no, chápu, taky bylo to prostě to, no, prostě měl přijet hned a neměl dělat píčoviny kolem. Já s tím naprosto souhlasím. Jak by se jinak popsal jeho přístup, jako Alešovo Bayerovo přístup k tréninkům a no, k zápasům se asi nebudeme vyjadřovat, to jsme všichni viděli převážně jako to s tím Novotným, potom ještě se Soukupem, kde to vyfauloval, aby, nevím, jestli to taky bylo nějak jako máznutý, aby Soukup vyhrál nebo ne, to je jako tak jedno, ale překvapil tě něčím vyloženě Bayer během těch tréninků? Jo, že má neskutečnou fyzičku, jako. Že má jako... Jako na jeho věk, myslíš? Jo, na jeho věk má jako neskutečnou fyziku, jako fyzu prostě. Tím mě jako překvapil a hlavně i jako, prostě fyzicky je fakt jako to na to, že mu je 50, nevím, tak prostě fyzicky strašně dobře připravený, má strašně dobrou fyzickou kondici. Tak to jako to nemůžu říct ani půl, že to má fakt lepší kondici, jak ty Vogová třeba, no jako třeba 70% jako amatérských boxerů. No jasně, no. Ale on celý život sportuje, takže se to potom podepíše, že prostě tu fízu má. Takže jo, tady tak mě hodně... Já jsem i pak viděl nějaký jako rozhovory někde, že prej i když byl mladší, jak dělal sekuriťáka a tohle. No, on dělal takže by to dávalo i smysl, no. Takže tady mě překvapil nejvíc. Určitě jak je fyzicky připravený. OK. Vlastně, když si to teďko tak vezmeš, tak trénoval jsi i někoho jinýho než jenom Bayera? Tak tady si jako měl jsem soukromky svoje a jakoby když z velkých tváří, tak to je jenom Bayer. Aha, OK. Jako protože promiň, že ti do toho skáču, mluv. Já tady mám otázku právě, že jaký jsou největší rozdíly mezi tréninkem profesionálního sportovce a někoho, kdo se věnuje zápasům pro show, jako je třeba Bayer, že jo? No tak my jsme ty tréninky brali jako profesionálně. Jakože nebrali vážně, trénovali jsme prostě naplno. Trénovali jsme různé kombinace, co zápas se bude dělat, čím by třeba mohl vlastně starosta ohrozit. Takže my jsme trénovali na profesionální úrovni prostě, nebo na profesionální, prostě byla to dost na velký úrovni, jako na vysoký, takže... Jo. Takže tam žádný rozdíl nebyl vlastně mezi tréninkem nějakého dobrého sportovce a nebo prostě amatéra. To bylo prostě, trénovali jsme úplně stejně, jak se všema. A jak často jste třeba trénovali? 3krát týdně jsme trénovali. 3krát týdně? Jo. A on do toho ještě, on chodí ještě plavat a do fitka, takže on si to jako nahradili jinýma věcma, no. Tak to jo. Mně právě přijde, že 3krát týdně trénovat zrovna, i když máš podepsanou smlouvu na zápas a tak dále, je docela málo. Ale jestli k tomu plaval a chodil do fitka, tak to je v pohodě. To tím pádem je pochopitelný. A máš jinak nějaký... No, takže on to měl prostě takhle, že to měl rozdělený 3krát týdně box a potom do toho chodil to fitko, nějaký sprinty a tak. Jo. No to je... A máš jinak nějaký vtipný nebo zajímavý příběhy právě z tréninku, o který by se tady mohl podělit s Bayerem? Ještě něco takhle napadne? Hele, takhle, no, tyhle ani ne jako snad, ono fakt jsme to brali vážně. Jako, ono se tam nic vtipného nestalo, protože jsme to fakt brali 100%. A jako prostě sranda šla mimo v tu chvíli, takže já vlastně žádnou jako vtipnou historku s ním ani nemám, no. To je dobrá otázka, ale nemám vůbec nic s ním. Tak to mě teda popravdě překvapilo, to jsem nečekal, že to bude Bayer brát až takhle vážně, když to jako nakonec ten zápas dopadl, jak dopadl, a zároveň fakt jako jsem nečekal, že to bude brát jako profesionální sportovec a ne spíš jako víc jak ten showman. No, bylo to prostě profesionálně. OK. Zajímavé. Takže tam jako žádná sranda jako vůbec nebyla v tom, prostě to byl 100% trénink.
A ty jsi se jinak takhle ke Clash of the Stars, konkrétně teda vlastně teďko k podepsání smlouvy a tak dál, dostal pomocí toho, že jsi teda trénoval Bejra vlastně, takže ti k tomu i jako napomohl trochu, když to tak řeknu? Ale určitě jako bez Aleše bych nebyl tam, kde jsem teď. Ale Aleš měl tu možnost se seznámit s vedením a takhle. No. A já jsem potom přišel a domluval se s nima zápas. Aleš mě furt říkal, jak to, ale Aleš mě s nima seznámil, ale ty věci kolem, už toho domlouvání, s kým bych mohl mít zápas tady tohle, to jsem si zařizoval už já sám. Ale bez Aleše, kdyby byl telefon, nezavolal mému tátovi a táta to nechal mě, tak v životě nejsem tady. Tam, kde seš momentálně, teď teda v organizaci Clash. Okay. Jo. Ale jak Aleš říká, že to je jenom díky němu, tak to prostě tak není. Jasný, no. Jinak máš teďko vyhlídlý nějaký potenciální soupeře do dalších zápasů, když nemám teďko jako na mysli v potaz toho Aleše Bejra třeba v tom MMA nebo toho Shelbyho? Máš tady ještě někoho dalšího? No, tak tady ten Brian Shelby, Aleš, no ještě teďka Kokaino mě hodně vyhrotí, to vůbec nechápu jako důvod, co k tomu má. Taky nevím. Ale jinak asi zatím jako jasně, že bych zbyl, třeba Veselýho bych zbyl a takovýhle lidi. Ale bych prostě zbyl, když hodně lidí mě píše, že proč klesám tady na tu úroveň, ale já chci prostě mlátit takovýhle lidi, oni si to zasloužej. Jako já jsem si zasloužil tady dostat vočkopa za ty keci, tak já chci tady to, když někdo sere a nadává mi, tak ho prostě chci zbít a je mi jedno, jestli to umí nebo ne. Jo. Takže teda teďko popřípadně tam máš vyhlídl ještě jako Kokaina, protože tě nadává absolutně z žádného důvodu a veselý tě štve tím, jak se chová, hádám, ne, celkově. Jo. Jako veselý bych jenom jako to, ale jinak ho mám totálně v prdeli. Okay. Jako je mi totálně jedno. Ale tam je ten Shelby, protože tomu jsem to slíbil a ještě jeden soupeř se teďka jako otvaruje, ale to ještě nechám jako v utajení. Utajení, jasný, pro jistotu, OK. Jo, jako takhle, kdyby Aleš kdyby za mnou přišli, že Aleš do toho jde, tak bohužel upřesním toho Aleše, protože prostě s ním ten spor je osobní, s ním je to fakt jako vyhrocený. Takže kdyby teďka za mnou přišli, že Aleš to přijmul, nebo kdyby to, tak prostě teďka vezmu toho Aleše a třeba až potom toho Shelbyho, ale nicméně teďka je Shelby jako asi nějak tak první. A teď upřímně, jo, od tebe slyšet, myslíš si, že to Aleš Bejr přijme? Že na to zareaguje vůbec nějak? Podle mě na to vůbec nezareaguje. No, já doufám, já si myslím, že teďka ne, nebo já nevím, já si myslím, že mu ta show chybí. Osobně, že mu chybí to prostředí těch fanoušků, tady tohle, že jo, ty bezděláci prostě musí omrzet, nebo už ho omrzeli podle mě. Tak on je furt v tom Egyptě, ne? Mám pocit, nebo už ne? Už se teďka vrátil, podle mě, už točil na TikToku nějaký streamy, to. Ale jako nicméně, kdyby to přijmul, tak si myslím, že já doufám, že aspoň nějak zareaguje. Ať se ví, jak na tom je. Jasný, no tak snad jo. No, to by bylo super, protože nicméně, jak jsem říkal, prostě, on tady používal mýho tátu, řekl, a za ním přijedu, tak já nemám problém za něm prostě přijet a je mi to úplně jedno. Jasný. Takže hol to nebude v kleci, hol za to nedostaneme peníze a pravděpodobně to bude nějaký průser, ale já si od něj nechám strát na hlavu, aby tady říkal něco o mým tátovi, nebo aby ho používal vůbec ve videích. Jinak, když se takhle zeptám, tak na jaký zápasy, kromě samozřejmě toho svýho, si se nejvíc těšil ten Clash of the Stars 10 The End? Tak těšil jsem se na Alexe Cvernu s Mikuláškem. Takže to vlastně, když si tak na to podíváme zpětně, tak dva nejvíc ukecaný dostali vlastně jako po hubě. To je pravda, no. Já jsem teda víc věřil právě babě Jaze, Vaškovi Mikuláškovi, ale to, co dává Cverna za bomby, to je neskutečný. No, ten Cverna jako ukázal, že furt na ten svůj věk je prostě přesně jako neskutečný, ale podle mě teďka má ten vlastně svůj pík, kdy fakt jako předtím byl jako taky dobrý, ale prostě nic moc, ale teďka mně přijde, že prostě se do toho fakt opřel do těch tréninkách a fakt jakoby se drží toho gameplanu, nějakého toho prostě to a fakt je jako dobrý, jako fakt, což to trefil a přišlo mi to úplně jako superový, že ten box mu sedí v těch malých rukavicích, takže určitě já v tom pokračuje, no.
Jako určitě z mýho pohledu by byl zajímavý zápas, třeba věkově by to bylo plus minus vyvážený, ale ne, asi by to jako skillově vyvážený rozhodně nebylo, ale třeba představ si zápas Cverna proti Bayerovi. Ještě jednou, Cverna proti Bayerovi jako zápas. Protože mně přijde, že jsou váhově podobný, ne? Nebo ne? No jo, ne, to ne, jako... To bude stejně jak ale to by ho úplně Cverna zničil, jako ve všech ohledech. To jako asi jo, když jsem pak koukal na ty jeho předchozí zápasy, ať už s Kotalíkem nebo teďko s Mikuláškem, jako... No, vůbec by nemělo jako žádný, to by, no. Ale zase mi přijde, že by to přitáhlo dost lidí, tenhle zápas. Já si myslím, že moc ne, protože Cverna by k tomu nemá žádný důvod s ním vlastně jít, že jo. Tak jako ty facky na té tiskovce, když si vezmeš, že by to Bayers chtěl z toho důvodu. No jasně, ale nevím, jestli bych chtěl se táhnout z toho jeho show, co on dělá. Jo. Jestli by to jako dělal to tempo jeho Aleše. Jo. Jasný, chápu. Jo, jako já s Alešem, jako já bych úplně byl nepříčetný na těch já fakt si strašně přeju, ať to vyjde. Protože prostě to chci a nechci ho někde na ulici, aby jsme se potkali a řešili to. Tady to můžeme řešit jako chlapy. A ještě za to dostanete zaplaceno. Vyděláme si třeba i hezký peníze, můžeme si jako to volet po Vánocích, že jo. Takže to, ale hlavně to vyřešíme jako chlapy prostě a nikdo nám za to potom nebude odsuzovat. Nikdo nikoho nebude nahánět někde soudně, takže to bylo úplně ideální. No, tak já budu držet palce, aby vám to samozřejmě vyšlo na ten březen nebo do budoucna, aby se nějak Aleš vyjádřil. Budu to pečlivě sledovat. Já taky to určitě budu sledovat. Ale hele, když se teďko teda přesuneme vlastně na tvoji kariéru a celkově ten sport, tak jak ses vůbec dostal k bojovým sportům a co tě na něch nejvíc přitahuje? Od kolika let takhle děláš box, bojový sport? No, já jsem box dělal jako třeba od 8 do 10, jako, a to jsem prostě jenom tak jako boxoval, že jsem si plácal do pytle. Jo. A potom jsem to začal dělat od 15, já právě na to, jak chvíli boxuju, tak jsem se dostal strašně daleko, já boxuju třeba 2 roky, 3 roky. Aha, dostal jsem se do reprezentace, boxoval jsem extraligu, že jo, nejvyšší amatérskou, takže já jsem se díky tady to, prostě jsem se k tomu takhle dostal díky tátovi. Tak já si jdu vyzkoušet box a jasný. To prostě bylo. A chytlo tě to prostě. Jo, ale na to, že boxuješ 2 až 3 roky, tak jsi docela jako zkušenej mi přijde. No, teď jo, oni to jako to prostě jsem jako podědil, protože každý boxoval z mý rodiny, takže se to nějak asi všechno vmísilo do mě. Ale právě jsem s tím skončil, protože jsem teďka rok nic nedělal. Právě za mnou přišli tady s tím a prostě mi ten box, už jsem tím byl přežranej, no. Jo. Bylo v toho v jednu chvíli toho bylo strašně moc. A takže proč jsem skončil, k tomu mám jako nějaký důvod, no. Určitě, a tady ten zápas fakt dal jenom, abych si dal výzvu, vyzkoušel novou disciplínu, box v malých rukavicích. A prostě jsem zase doladil formu, protože jsem dost přibral. A takže jako mi to aspoň takhle pomohlo v nějakých směrech. A jinak vlastně s Shelbym, když teďko se vrátím k tomuhle zápasu, tak v tom je nějaká jako osobní spor, nebo to je vyloženě taky ze sportovního hlediska jako s Tysonem? Ne, určitě tam jako je, protože jsem řekl, že jsem lepší jak on. Aha, ok. Jo, a takže jenom my si chceme prostě porovnat zkušenosti, nebo ty skills, kde vlastně teda lepší je. Ale já proti Shelby vůbec nic nemám, jakože bych ho nějak nenáviděl nebo něco. Prostě jsme se jako rozešli názorama a jdeme si dát zápas a tím to hasne. Okay. Jo, já jsem přistoupil teda na to, že půjdeme bez rukavic, ale já nemůžu jít prostě 77 nebo něco takového psal. Já prostě na to nemám svalovou hmotu. Já jsem chodil 67, 70 a nemůžu teďka prostě z ničeho nic chodit. To bych musel mít na přípravu třeba půl roku, abych nabral svalovou hmotu do 80 nebo do 77, že jo. No, jo, takže jako kdyby jsme se domluvili, tak můžeme jít 71 a tolerance kilo, takže 72, takže oba bychom hubli 5 kilo třeba, jo, takže to není nic hrozného, když člověk maká a jí normálně a nepije nějaký srajdy, jako myslím sladil na koulu. Jo. Jako energiáky a tohle, jasně. Jo. Určitě. Jo, takže to je moje jediná podmínka, řekl jsem mu, že si nebudu vybírat nic
ale prostě teď jsem zjistil, že na tom zápase to prostě nejde to. A jde mi i o zdraví prostě, jo. Takže já prostě mám svalovou hmotu mám prostě na 71, na 70, kterou jsem chodil celý život. A teďka z ničeho nic nemůžu jít bez rukavic 80, že jo, nebo 77, ale když se najíme, napijem, tak pravděpodobně oba budeme mít třeba 80, no. Jako určitě, jako to já sám právě, nevím, jestli máš taky rychlý spalování nebo ne, ale já momentálně teď vážím právě 65 kg a snažím se nabírat na 80, jo, a sám vím, jak je to těžký, takže ti v tomhle naprosto rozumím, tyjo. No ale nejenom jako víš, že prostě jako bez rukavic to je největší extrém a já to chci taky zkusit, chci jako překonat nějaký jako svůj jako strach z toho, víš, nikdy jsem to nevyzkoušel, nějakou svoji výzvu, ale je to prostě o zdraví, víš. Jo. Takže já si volit riskovat ve všech směrech, kdybych riskoval úplně ve všem, tak mě tam může taky sestřelit a vole, můžu být vole na vozíčku nebo něco, no. Určitě, tam riskuješ i tohle, no. Nicméně, vlastně, ty víš, kdo měl být původní soupeř Tysona ještě před tebou? Řešil se někdo, nevíš o nikom? No, to si něco říkal Líra, že řešili jako Siváka, no. Jo. Ale jiné soupeře pro něj nemohli najít žádnýho a já jsem to bez váhání vzal, přistoupil jsem na tu jejich váhu, že půjdeme i malý rukavice. A to on málo kdo jako vidí, ale já se na to nechci vymlouvat, já jsem to vzal, jo, nikdo mě nedržel už pod krkem. Jasný. Jo. Ale prostě už teď jsem si to zkusil a mám prohraný 2 zápasy, nebo 3. No. A právě z toho zápas byl na extralize a šel jsem o váhu vejš a taky jsem na to doplatil prostě. Okay. Na ty bomby, jo, já jsem ten kluk měl úplně silově a já jsem prostě nemohl nic, takže prostě je dobrý, hlavně kdo chce začít boxovat, tak hlavně párujte se svojí váhou, protože hlavně budete mít ten nejlepší sparring partnera a když vás potom někdo nahulí, tak jste zvyklí na tu váhu, na kterou máte být. A když do vás půjde 80 kg, jak budete mít 70 kg, tak počítejte s tím, že prostě to tak nepůjde, no. Tak když budeš mít jako těžšího spárovacího takhle partnera, tak to má taky své výhody, ne? No, ale jako ale proč bys to měl dělat? Proč bys měl dostávat takový bomby na hlavu? Samozřejmě ne jako po každý, jo, myslím jednou za čas, no, abys popřípadně jako chápeš. Je dobrý jako dohodování, no, ty hlavy. Yes, právě, no. Jo, jako to já v tom tak asi nic jako extra nevidím, ale že pokud chcete spárovat a chcete se v tom sparingu zlepšovat, tak spárovat prostě se svojí váhou. Jasný. A to je za mě jako prostě zkusit si hledat furt, chodím 70, tak hledat si 70 kilovýho proti mně. Co nejvíc, abyste ty váhy měli vyrovnaný. No tak jsem právě to měl na mysli jenom jednou za čas, ne po každý, protože po každý to je nesmysl, ale jednou za čas si myslím, že je to právě výhodný na zocelení té hlavy, no. Tak to je za mě prostě trošku zbytečný, dostávat prostě rány navíc a ještě takový mordy, když vlastně nemusí ten člověk, jo. Jasný. Jinak, když si vzpomeneš takhle na úplně svůj první zápas, tak nemyslím teď v Clash of the Stars, myslím všeobecně, tak jaká byla tvoje úplně první zkušenost se zápasem a jestli si pamatuješ, jak ses tehdy cítil? No, to na to nikdy nezapomenu, každý, kdo nastoupí, kdo má ten první zápas, tak na to nikdy nezapomene. A co se zeptáte jakýhokoliv fightera, tak na svůj první zápas nezapomene. A bylo to hrozný, to bylo úplně, jak to bylo poprvé, jak to bylo něco úplně novýho, kdy vlastně on ti chce ublížit ty jemu. A bylo to šílený, jako fyzička, úplně strašný, úplně to byl nejvíc nechutný zápas, který jsem snad kdy zažil. OK. A to bylo strašný. A vyhrál jsi ho? Nebo... Jo? Vyhrál jsem. Já jsem vyhrál snad 10 zápasů za sebou a potom jsem byl na Republice a tam jsem právě už narazil na nějaký prohry. Jasný, OK. Jinak tady Joška v chatu právě píše, že tě cení, že jsi vydržel takový bomby od Tysona, jakože se vydržel. Jo, no to je poprvé a to ještě jenom chci říct, že to je poprvé, kdo mě někdo někdy ukončil. Jo? Já jsem nikdy nebyl ukončený na TKO, KO, vždycky to bylo na body. Tak ale zase, když si to vezmeš, tak to je zároveň, jo, je to jako
první zkušenost, víš co, ale zároveň prostě když se tě na tohle někdo zeptá, ty řekneš, že jako první TKO si dostal od Josefa Tysona Škopa, tak je to i flex, víš co? No, od jasně, někoho takového, ale... protože kamo Tyson, já jsem se ani jako popravdě nedivil, že ten kurz na tebe byl takový, jaký byl, však Tyson je prostě rozbil i Mavara a profesionály, jo, takže jak jsem říkal už na začátku, jsi za mě blázen, že si vůbec tam nastoupil proti Tysonovi. A cením tě v tom. Jako to jsem rád, ale mi to jako zpětně štve prostě, že jsem tam neukázal víc. Jasný. Je to aspoň třeba kola, fakt jsem čekal, že to bude dobrý zápas, ale říkám si, že mě netrefilo to první ránou, právě to mě udělalo celý to oko, tak by to třeba pokračovalo dál, ale to už člověk neví, co by bylo dál. Možná by to dopadlo hůř, možná líp, nevím. Nicméně prostě ta první rána mě úplně vyřídila. To byla bolavá. Jinak třeba jsem slyšel, že ve Spable Gymu učí to, že když si ze začátku s oponentem plácáš, takže ty to plácnutí jakoby nafejkuješ a rovnou mu, ty si jakoby s ním plácneš, ale rovnou mu napálíš. Dělá se to? Můžeš to udělat, no. To není povinno. A je to jakoby svinský, nebo jak bys to třeba bral ty tohle, kdyby někdo udělal? Ty bogo. Já jsem tady to nikdy nezažil. Ale kdyby mě to asi někdo udělal podle toho, jak bychom třeba byli vyhrocený mezi sebou. Jasný. Kdyby jsme na sebe byli to a on mě to udělal, tak bych se nedivil, protože prostě máte k sobě nenávist a prostě každá tady takováhle finta, nebo jak to říct, prostě jasný. Tak prostě to je třeba někdy třeba, no. Takže jako kdyby mě to udělal někdo vyhrocený, tak si řeknu moje chyba, že prostě jsem na to nalít. Člověk furt musí být připravený, furt. Určitě. I když jsme si ji plácali, tak oba prostě mohl vidět, že jsme prostě byli daleko od sebe, protože nevíš, co ten druhý právě má v hlavě a jestli tě nechce hnedka potom udeřit, no. Takže vždycky, když takhle si, tak furt je dobrý být ve střelu, furt. Ať si jdete ťuknout, nebo ne. OK. A jinak, co tě takhle motivovalo se vůbec zapojit do Clash of the Stars, teď už teda jenom Clashe? Byla to právě spíš jako ten osobní posun, výzva, anebo si to spíš víc vnímal jako tu show? Nebo všechno dohromady? No, tak všechno dohromady, jako já, takhle osobně jsem, jako já jsem vnitřně showman a tady jsem si našel něco, co mě strašně naplňuje. Jo. A je to ten Instagram, je to natáčení na YouTube. A prostě tady to věci kolem tady to mě strašně baví a naplňují mě a fakt chci se tomu věnovat dál. Jo, tak to jsme dva, no. Já jsem doteď jenom streamoval na Twitchi, pak jsem se začal věnovat i sociálním sítím k tomu, protože prostě jinak jsi neúspěšný a zároveň teďko nedávno jsem začal i třeba, ne denně, ale třeba obden vydávat videa na YouTube a mě to baví vyloženě třeba i editovat a taky dělat ty videa na YouTube, no. Když si člověk najde něco, co ho baví, tak já to vlastně nedělám jako pro peníze, jo. Ale já to dělám, protože mi to prostě baví. Jestli tě to naplňuje vyloženě. Jo, a to, že mi to teďka přináší nějaký peníze, tak to je prostě jenom takový plus dobrý. Že vlastně člověk se tomu může věnovat ještě víc. Yes. A máš jinak třeba nějaký, kdyby třeba někdo s tebou chtěl, že by se byl jeho trenér, jako to bylo třeba u Aleše Bejra, máš nějaký kurzy nebo něco takového, nějaký coaching? Jo, no tak jak teďka jestli půjdu se Shelbym, tak se prostě chci věnovat sobě, protože ten výkon musí být 100% a když se člověk věnuje někomu jinému, tak se 100% nevěnuje sobě. Jasný. Takže momentálně jako teďka jsem tomu jako uzavřenej, no. Určitě, ale když po zápase se Shelbym, tak budu mít pauzu, tak určitě bych nějaký soukromky mohl jako dát. A soukromka se pohybuje za 700 na hodinu, no. OK. To je teda takový docela dost, ale na jednu stranu, když jde o tom bojový sport a je to soukromý trénink a tohle, tak je to pochopitelné. Ale taková je průměrná cena, když pojedeš do Prahy, tak je 1500 za hodinu. Jo. 700 je průměr. Prostě to není hodně ani málo. OK. A takhle teda, když bychom se posunuli dál, tak ty jsi teďko Aleše Bejra vyzýval do MMA, takže máš v plánu se věnovat i jiným bojovým disciplínám a nebo vyloženě se chceš furt mít jako hlavní zaměření ten box?
No takhle, já MMA jsem chtěl strašně dlouho vyzkoušet. Takže ten MMA zápas prostě chci si jít vyzkoušet. Jo. A je mi jedno proti komu. Se Shelbym jsme se domluvali, že prostě Shelby, to je jeho podmínka ten box. Jo, ale jasně. Chci prostě vyzkoušet, protože mě to zajímá, jaký to je, prostě když člověk může pracovat úplně se vším, nohy, na zem, grappling, nějaký wrestling, takže to mě strašně zajímá. Ale nicméně jinak jsem zjistil, že box ve velkých rukavicích je furt moje nejoblíbenější disciplína. Prostě v tom jsem jako top, no. OK. A kdyby s tebou chtěl někdo jít třeba K1, tak by si do toho taky šel? Podle toho, kdo. Jasný. Kdyby byl nějaký třeba Lukáš Hudler, tak teď jako super sportovec, nebo jako rozjetej úplně jak vlajek flak, úplně moc cením. Tak s ním bych třeba nešel, jako kdyby mě Kleš měl zaplatit, tak prostě nepůjdu, protože by mě zbyl nohama, by mě rozkopal. Jasný. A to jo, ale kdyby šel někdo se stejnýma zkušenostma nebo o trošku víc, tak jsem schopný to jako jít tu K1, protože jsem už byl na tréninkách s kopama, baví mě to, ale když jsem potom šel spárovat se zkušeným klukem, tak mě zničil úplně, mě nějaký ruce mě vůbec nepomohly v tom. Jo, že ty kopy byly silnější, předpokládám, že? Jo, držel si mě, odkop si mě, prostě dával kolena tady tohle, takže to bylo úplně šílený, no. Ty kokos, já jako K1 si nedokážu představit, no. Ten box a MMA ještě jo, hlavně třeba to MMA, to mě láká nejvíc, ale zrovna K1 si taky nedokážu představit, no. No, jako já si dokážu představit, ale proti stejný úrovni. Na stejný úrovni takhle. Jinak, jak takhle vypadá vůbec tvůj běžný tréninkový režim? Kdyby se ho měl třeba v rychlosti popsat. Jo, no tak ráno se jde běhat, 7. OK. Teda v 8, protože prostě chodím docela spát dlouho, tak abych měl prostě dostatečně spát. Jasný. Jo, v 8:30 třeba člověk doběhne, v 11 mám trénink, potom oběd a potom mám trénink 5. hodina, no. A ty trénuješ každý den, anebo obden? Jo, každý den jsem trénoval na škopa. Když mám tréninkový režim, tak každý den trénuju, krom neděle. Ne, takhle, v sobotu mám volno. OK. Takže, protože, no, prostě jenom v sobotu mám volno. Jinak prostě trénuju furt takhle stejně každý den. Jasný. Jinak, kdyby si měl popsat tu největší výzvu při přípravě právě na ty zápasy, dejme tomu třeba právě na toho škopa, tak je to spíš za tebe ta fyzická náročnost, anebo spíš ta mentální příprava jako horší? Tak tady hrálo roli jako, že v obě bylo takový špatný, víš? Protože ta příprava byla strašně krátká. Jo. A pokud si vezmeš jakýkoliv jiný zápas, tak by to byla spíš víc ta fyzická náročnost, anebo ta mentální? Jo, já jsem mentálně byl vždycky dobře nastavený do zápasu. Ale je to ta fyzická spíš u mě hrála roli, no. Jo, OK. Takže já jsem vždycky chodil jako fakt dobře nastavený. OK, dobře, tak to tím pádem je jenom dobře pro tebe, ale co si takhle vůbec ty myslíš o vývoji bojových sportů tady přímo v Česku? No, já si myslím, že to je dobrým směrem. Jo? Jako každý teďka chce být vlastně jako fighter, každý chce dělat MMA, každý chce být jako McGregor nebo Oliveira, takže za mě to jde jako dobrým směrem, že lidi jakoby chtějí dělat ty bojové sporty. Tak ono celkově ty bojové sporty jsou dobrý z toho důvodu, že prostě ty, když si to tak vezmeš, tak zápasit je jedna věc, a ať už v nějaký amatérský organizaci, nebo třeba v Clashi, nebo kdekoliv jinde, ale prostě ty bojové sporty, tak když prostě nevíš, co ti život hodí před nohy, víš co, někdo tě napadne třeba na ulici, tak se můžeš i ubránit. A to právě za mě je taky docela dobrý. Jo, protože když klukčina půjde s nějakou zhorčinou a bude mít nějaký základy z toho boxu, tak že ji ubrání je pravděpodobnost prostě větší, no. Takže za mě určitě to jde dobrým směrem. Jasný. Jako, taky si myslím, že je teďko momentálně větší popularita těch bojových sportů, než byla dřív, no.
No to je určitě, to je jako... Takže... Jinak, když jsi takhle zmiňoval třeba toho McGregora nebo další takhle právě zápasníky, máš nějakýho oblíbence celosvětovýho? Floyda. Aha, nice, okay. To je jako, to je špička. A teďka ještě Gervonta Davis, toho mám na tapetě, to je jako, ten bude lepší ještě jak Floyd, si myslím. To je takový unikát, to je prostě něco neskutečného, já úplně miluju. To je boxer, který úplně zbožňuju. Jasný. To je jako, kdybych měl někoho teďka, mě řekli, abych se s někým potkal, tak to bude jako on. Protože mě strašně baví, i jako člověk nemá moc dobrou minulost, že jo, jako taky za něco seděl nebo byl ve vazbě. Ale prostě po boxerské stránce to je unikát prostě boxu, to je ukázka, to je prostě, když se řekne box, tak by se měl ukázat on. Jo, no. Tak já mám právě jako oblíbence, teda není to boxer, ale mám jako oblíbence McGregora, protože mně se na něm líbí to, jak umí spojit vyloženě ten dobrý zápas s jistou show a nevím, přijde mi takový sympatický vyloženě. Zrovna třeba McGregor, jak jsem zmiňoval, tak mě napadla tahle otázka. Jinak už celkem dávno, ale proběhl zápas mezi Mikem Tysonem a Jakem Paulem. Ty jakožto boxer, tak jaký na to máš pohled? Na ten zápas? Myslíš si, že byl podplacený, nebo že to bylo jako legit? Já asi tam trošku bylo něco pláslýho, nevím, vůbec jenom, jako hele, furt prostě ten věk, kdy Tyson, jako když řekneme, kolik vykouří, jako, když to řeknu brkne, já nevím, prostě rozumíme si jako trávy, že jo? Jasný. Kolik on prostě toho spotřebuje a ty jeho plíce museli by 20 let třeba, tak já nevím, jak dlouho nic nedělal. A do toho teďka z ničeho nic za 2 měsíce jsem měl připravit na zápas, tak to bylo jasný, no. Asi trošičku jsme ho podcenili, nebo jsme ho spíš jako moc jsme si mysleli, že to. Ale potom, když jsem se na to zpětně podíval, tak mi to došlo, že prostě věk nejebeš. To rozhodně ne. Když vím on kolik jako ty trávy prostě spotřebuje, tak prostě to bylo jasný, že ty jeho plíce se nezregenerujou za 2 měsíce, no. Tak to je jedna věc. Ale jako ten zápas prostě, nevím, se podle mě nikdy neměl dít. Jo, jako takhle, ono sledoval to celý svět, několik prostě milionů lidí, víš co, už hrozně dlouho se o tom mluvilo. Každopádně jako z mýho pohledu, tak ten věk hraje velkou roli a když si to vezmeš, ten zápas už měl být v létě a byl posunutý teďko na listopad. A je to z toho důvodu, že v létě byl Tyson prostě nemocnej, natolik, že skoro prostě umřel. Takže tím pádem prostě tohle v tom mohlo hrát tu roli taky a jako jak říkáš, může to být světová špička a tak bývalá, ale ten věk nezastavíš. A celkově to zdraví se taky tím věkem, že jo, není už takový jako za mladá. Nevím, jako, a jestli si chtěl třeba ještě zažít takovou tu popularitu, nebo nevím, co k tomu vedlo, nebo jestli zas nemá peníze, jestli to někde zase jako profrčel, nevím. No. A méně jako zabil si, už ho nikdo, že vlastně řešit nikdy nebude, že jo, což jako, jo, prohrál tady proti youtuberovi, streamerovi. Yes. Ale asi zpětně nikdo řešit nebude, že jo, každý to už zahodil za hlavu, nějaký ten zápas. Podívej se třeba na mě se Škopem, mě lidi řešili 2 dny a teď už řešej, s kým vlastně budou mít další zápas, že jo. No jasný, tak ono většinu času pak to má vždycky jako krátkou tu odezvu. Jako takhle lidi mě teďka znají, úplně co se mi zvedla popularita, tak mě znají díky tomu, že prostě jsem prohrál, vole, během 1,5 minuty, že jo. No jasný, ale i tak jako furt jsi blázen, že jsi s ním nastoupil a vydržel si i tu 1,5 minuty. A trefil si ho i dokonce. Myslím, že minimálně jednou, ale mám pocit, že víckrát. Jo, tou přední rukou tam bylo víckrát, to byl jako čistý bod, to byl čistý úder na hlavu. No. Ale já bych se teda teď posunul od přímo tvojí kariéry a sportu na samotný Clash of the Stars a zápasnickou show. Jaký máš názor na fenomén těchhle zápasnických show, jako je třeba Clash? A myslíš, že je to pro sport přínos a nebo spíš zábava? Protože když si to tak vezmeš, tak
to, co je jako Clash tady v Česku, tak už bylo v Polsku, nebo je v Polsku a je to i v jiných zemích. A teďko do Česka se to dostalo až před těma 3 lety, dejme tomu řekněme, jo. Tak myslíš si, že je to pro ten sport dobrý, nebo spíš špatný? Jako asi takový průměr, no. Všechno špatný k něčemu dobrý vlastně, ale myslím si, že to je takový pade na pade. Má to své pro a proti. Jasný. A těch věcí tam je spoustu, který přinesli tomu sportu, nebo těm bojovým sportům a máš tam strašně negativních věcí, co tomu přinesli. Takže je to takový pade na pade, no. OK. No, prostě lidi chtějí vidět, jako když to řeknu, nějaký influencery, prostě jak se mlátěj a stříká krev. Jasný. To je úplně, tady tu dobu, to je úplně stvoření jako blázen. Jo, jako z mýho pohledu to je právě to, co teď přímo jak kdyby se mi to vykradl z pusy, takže souhlasím. Že to je spíš takhle, je to pade na pade, ale je to spíš na té víc té přínosné stránce, než jako té negativní, no. Nebo ty si řekně, jako že ty děti, co to sledujou, nebo takhle, tak vlastně začnou sportovat a na ty kluci, nebo takhle celkově fakt jako i třeba ten kluk s kamením a takhle oni prostě fakt trénujou. Já vím, já jsem viděl ty jeho tréninky právě, no. A ještě předtím, než vůbec měl podepsanou smlouvu. Jo, i když ho nemám rád, nebo takhle toho kluka s kamením třeba například, je to prostě, nevím, za mě dement. Jasný. Tak prostě, ale furt trénuje a furt to ty jako děti vidějí a prostě vidějí, že trénujou, víš, všichni, že někdo na to teďka třeba na ty 10 jsem neviděl zápas, kdo by se na to jako vysral. Jo, o té 10, tak to jsem právě říkal třeba i já, že z mýho pohledu je to jeden z nejvyrovnanějších Clashů. Já se v Clash of the Stars pohybuju od 2 právě, jo, a celkově za těch dalších zbylých, dejme tomu 8 Clashů, tak tenhle Clash of the Stars, ta 10, ten The End, byl nejvyrovnanější zápasově, že jako i ty sázkoví specialisti jako hodně museli předvídat, kdo by mohl vyhrát a kdo ne u některých zápasů. Ale můžete já si jenom šouknu na nabíječku, ať si mi nevybije jenom chviličku si nevyběhnu pro nabíječku. Jasný, v pohodě. Co zatím říkáte, chat, na podcast po delší době? Asi po tak 2 měsících na back. Jo, jako měl jsem docela dlouhou pauzu tady od toho podcastu, od Valcastu. Každopádně řekl jsem si, že ještě dáme takhle na závěr letošního roku poslední 2 epizody, právě tahle probíhající epizoda s Denisem je předposlední a příští týden tak bude poslední díl Valcastu roku 2024 a pak příští rok zase od ledna, tak to rozjedeme ve velkým každý týden, minimálně 1 díl. Každopádně, co na to zatím říkáte, dámy a pánové? Jak se vám tady jeví Denis a jak se vám líbí tahle epizoda dnešní? Je to super, tak to rád slyším. Jinak kdybyste měli samozřejmě jakýkoliv otázky na Denise, tak můžete v chatu se zeptat, jo? Nebo minule, vlastně včera, tak jste měli tu možnost se zeptat i na Instagram Stories, což tady nějaké otázky ještě mám, na který jsem se ještě neptal. Ale kdybyste se na cokoliv Denise chtěli zeptat, tak se můžete zeptat přímo živě, tady na Twitchi, u nás, v chatu. Běžím. Jasný, úplně v pohodě. No to, aby se to nevybilo, víš. To byl pluser. To jo, no. Bude? Co už tady láduju. Dobrý. Jo, tak. A budeme ready. Let's go. Tak to jsem rád. Tak. Jo, ano, se potřebuji pak nasunout, protože to mám napojený. Je. Jo, takhle je to v pohodě. Jo. No, tak teď už ne, předtím to bylo lepší. Jo, dejte trošku vejš. Tak, já to jenom pošerpnu, je to úplně excelent. Takhle je to ideál, let's go. Takhle dobrý, ne? Jo, paráda. OK, tak jo.
je teďko, kromě teda těch soupeřů, který si jmenoval, nebo takhle, já to řeknu jinak, máš vyloženě nějakýho vysněnýho soupeře, se kterým by si chtěl jednou zápasit, ať už v Clashi nebo jinde? Aleše Bejra. Fakt, že jenom jeho. Jenom jeho? Jo? Prostě chci to úplně za ty jeho keci. Okay. Fakt jako to bude takový prostě pík, vlastně, co víc v Clashi jako je, než on. To je pravda. To je jako na jednu stranu pravda, protože hodně lidí to sledovalo i kvůli němu a kvůli tomu bordelu a show, když to tak řeknu, co tam dělal kolikrát. No, jako fakt prostě chci mu to vrátit, chci za to, že prostě nedodržel slovo. Chci mu to prostě fakt vrátit a myslím si, že to je takový prostě pík tady toho, to bude prostě můj pík v Clashi. OK. Takže... Nic víc už to nebude, no. Nic víc prostě. Ale Aleš Bejr tím ne, samozřejmě dělám si srandu, jako v tomhle případě tě chápu, pokud v tom je něco osobního, jo, a měl nějaký blbý keci a tohle, takže tomu tě chápu. Jo, je to fakt jako osobní, fakt jsme na sebe jako nasraný, fakt jsme se pohádali. Víš, jako, že tam fakt je ta jako nenávist mezi náma teď. No jasně, no, tak jako takhle, já třeba tady na Instagramu je právě taky jeden týpek, já to nechci nějak moc rozebírat, protože je to furt ještě v řešení a nechci nic prokecnout omylem. Každopádně je tady taky jeden týpek, se kterým by se měl bejt v Clashi, protože taky na mě má blbý keci, šíří o mě lži a hoaxy a jako reálně prostě si to s ním chci vyříkat takhle. Pač jinak to nejde. A pak je tady ještě z desítky právě soupeř Pepi Zajíčka a Adam Langley, Eddie. Jo. Ten taky mě, že jo, zrovna i na úvodní tiskovce té desítky vyzýval i dokonce. Na tu 3v1. Takže... Jo. Takže právě jako to jsou zatím potenciální dva, který mě jakž takž plus minus štvou. Jasně no, tak to by mohly dobrý zápasy, to by mohlo být super. Jo, tak já jsem teďka si všiml toho, že když jsme zapínali tenhle podcast, takže mě Eddie zmiňoval nějaký jeho storce, jak se pak podívám, o co bylo. Jo, něco jsem taky viděl, no. Taky viděl. OK, ale máš vyloženě nějaký nezapomenutelný moment ještě z Clash of the Stars, který tě nějak hodně ovlivnil nebo pobavil? Když tak zavzpomínáš. Ty brďo, asi ne, teď jak je to ten první Clash můj v životě. Tak zatím jsem tam jako nic toho nezažil, potkal jsem super lidi, třeba Rybku, s ním strašně úplně jsme si sedli. OK. Takže Rybka úplně shoutout, to jako fakt spolu vycházíme. Nice. Právě potom třeba i s tím Adamem, jak ty chceš jít, tak spolu vycházíme, takže... Jo, tak jako to takhle, samozřejmě s tím Eddiem, s tím Adamem to není zase tak jako vážný, když to tak řeknu, jako s tím Pavkincem, který o mě šířil, že jo, hoaxy, jo. A celkově prostě fakt o mě mele, či tak řeknu, hovna, takže... Jako Justin, jsme se tam, že jo, poznali a takhle, takže jako... Jo, Justin je super, no, toho znám taky dlouho. Ale, takže zatím žádný jako zážitky extra nemám, krom tady toho gala večeru, ale žádný vtipný nebo takhle to ještě ne. Ani z afterparty třeba potom? Hele, já jsem na afterparty nebyl. Byl v nemocnici. Jaj. Jo, takže já potajsnovi. Jako jsem rád, že jsem tam vlastně nebyl, protože bych se vožral strašně. No. A ještě víš, jak jsem byl pomlácený, kdy spoustu lidí se mi tam smálo, vlastně mě provokovali. Jo. Když jsem odcházel, tak se mě fakt jako fakt do mě jeli. A já, víš, byl by nějaký průser a jsem rád, že se to vlastně takhle odehrálo, že jsem měl do nemocnice a potom jsem měl domů. A ty jsi jinak jako vlastně po tom zápasu s Tysonem měl jenom toho monokla, nebo jsi měl i zlomený nos, protože mě bylo třeba řečeno, že jsi měl i zlomený nos, já jsem ten zápas teda viděl, ale nevím jako jak jsi přímo odešel, to, nebo... Ne, no, chápeš. Tak tady mě a potom jsem měl obtisklý jeho prsty tady na hlavě. Okay. To byly ty dvě rány za sebou, jo. Tady mě trefil a potom mě trefil tady a měl jsem takhle obtisklou jeho ruku. Prostě na čela. Crazy, ty kokos, reálně fakt, jo. OK. A jinak, jak se tobě osobně líbí, že ty bojový sporty získávají popularitu díky těmhle zápasům právě těch influencerů? Protože ne zase tolik lidí by třeba zajímalo Octagon a tak dál, ale ten Clash je zase
přece jenom něco jiného pro ty lidi, obzvláště třeba pro ty lidi, co sledují YouTube nebo veřejně známý osobnosti, influencery prostě. Máš takový jako pocit, že to pomáhá zvyšovat právě povědomí? Jo, určitě. To je jako dobře, podle mě. Je to dobře, no, ale určitě to pomáhá extrémně, že jo. Já si řekněte, že takovýhle zápas zase do Clashe nebo přines úplně jako nový jako fanoušky bych řekl, protože to zajímalo z boxerské scény, to zajímalo snad každýho tady ten zápas. Jo. Kdo se věnuje boxu, tak prostě věděl, že tady ten zápas měl být dobrý, měl být úplně, mi to fakt sere zpětně, že jsem tam nic neukázal, ty vole, úplně. No jasný. Byl nasraný, já furt jsem jako, ale už to tolik neřeším, ale prostě mě to sere. Nicméně prostě zajímalo to celou boxerskou scénu. OK, jo, jako to se vůbec nedivím, protože jít proti špičkový jedničce, co jak řeknu, prostě někdo jako seš ty, tak to si budeme, je to hell. A teď si víme, že kdyby si ateistem třeba i vyhrál, jaký by si měl pocit? To asi bych vybouch, že jo, totálně. To ani nechci, já si říkám, že všechny ty věci, které se vlastně dějou, tak se dějou z nějakého důvodu. Jo a prostě asi se tak stát mělo prostě. Jasný. Takže jako já nevím, co by se dělo, ale vím, že by mě asi trošku z toho jeblo možná. No. Že by tě každý hácal po rameni, každý by tě do hlavy, víš. Jasný. Takže já říkám, že všechny tady ty věci se z nějakého důvodu dějou. Určitě. Jinak teďko bych zabrousil do tvýho osobního života a celkově vlastně tvých osobních zážitcích, pokud nevadí, ale co tě v životě vůbec takhle mimo ten sport nejvíc baví? Máš nějaký koníčky, který by mohly překvapit i takhle tvoje fanoušky nebo posluchače tady podcastu? Tak baví mě jako jít na party někdy, jako to ne, že ne. No, klasika. Takže klasička. No a do toho mě baví hokejbal. Hokejbal tě baví, tyjo, OK. To hraju jako furt od malá a v tom jsem taky hrál za reprezentaci všechno a hokejbal hraju doteď, chodím si to prostě dělat jako hobby, protože mě to baví. Takže hokejbal. Že vyloženě hokejbal a ne, hokej samotný ne, ale hokejbal jo. Ne, hokejbal, prostě chodím hrát hokejbal, baví mě to, prostě mám tam dobrou partu, je to prostě, řeže se to, víš, je to takový i násilný někdy, jako fakt totálně, že to je fakt prdel. Okay. Takže mě tady hokejbal mě prostě, a já jsem tam vyrůstal na hokejbale, takže prostě to hraju doteď, mám to jako hobby a baví mě to. Takže hokejbal. Jo. Kdyby si měl říct jednu věc, kterou o tobě lidi neví, co by to bylo? Trochu to okořeníme, ten podcast. Jako lidi, co o mě neví? No. Já nevím, ty brďo, to je jako zajímavý. No. Tak to říkám, jsem se chvilku zamyslet. To je v pohodě, dej si kolik času potřebuješ. Jo, máme ještě času dost. Já nevím, že jsem strašně třeba bordelář, jako strašnej. Aha, OK. Zajímavý. Třeba tady to jako, že... Jako do mě zná, ten to ví, ale spousta lidí, ale jakože fakt jsem jako vole bordelář strašně. Já se uklidím, jakože když se teda už dokopu něco uklidit, tak za 10 minut mám tam zase bordel prostě. Jo. A máš to třeba takhle i s plochou na kompu? Že tam máš taky bordel, ne, tam ne? Tam ne. Okay. Tak to jako fakt jsem, udělal jsem si, protože prostě jak člověk na tom telefonu funguje, na tabletu, na počítači a prostě funguje tam, tak prostě v tom musí mít pořádek. Jo. Prostě vydělává mi to momentálně, mi to vydělává peníze. Jasný. To musí být v pořádku. Musí to být všechno tak, jak má být. Máme to stejně. Jo, ale to, že budu mít uklizený pokoj, já neříkám, jo, měl by to jako zásada, že? Ale třeba prostě mě uklizený pokojíček zabere hodinu času, 2 hodiny a prostě je to zbytečný, protože stejně tam za chvíli udělám ten bordel.
Takže radši prostě, víš co, to taková pičovinka, ale jasný. Ty 2 hoďky radši obětuješ na něčeho jinýho. No, takže bordelář. OK, zajímavý. Jinak teďko takhle vlastně, než se posuneme úplně na závěr na ještě zbylý ty instagramové otázky, tak tady mám takový rychlej kvíz, když to tak nazvu, a zábavné otázky. Tak kdyby si mohl trénovat s jakýmkoliv bojovníkem na světě, kdo by to byl? Kdo by to byl? Ale Davis, Gervonta Davis. To je ten můj favorit, ten jako oblíbenec. Jo, favorite one, OK. Jo. Máš jinak nějaký oblíbený takzvaně cheat meal, na který se těšíš po zápase? Jo, KFCčko, Texas Grinder Box. OK, nice. To je jako totální strop, kdo tady to vymyslel, tak ať mě úplně dají číslo, ať úplně mě sponzorujou. Shoutout KFC sponsoring. No to jo, to jako mě stačí, když mě budete dávat Texas Grinder každý den, úplně, tím jsem schopný jako, tím bych se přežral úplně totálně. Jo, ale oni jsou mega dobrý, jako to si budeme. No takže... jako to fakt, to je nejlepší hambáč, co podle mě jako celkově se baví o mekáči, o KFCčku, tak KFCčko má Texas Grinder nejlepší, úplně jako to je strop, tam jsou tak vyvážený chutě, že to nejde ani prostě to je tak úžasný. Jo, a oni když to jako udělají i vyloženě dobře, tak to ani tolik nepálí, i pro lidi, co nemusí moc pálivý a je to jako fakt špica. Takže... To je fakt jako, to je unikát, kdo tady to vymyslel, tak fakt je úplně genius. OK. Jaký je jinak tvůj nejdivnější nebo nejvtipnější zážitek, který jsi zažil během tvý zápasnické kariéry jako celkově? Když se budeme bavit jako o zápase, jako tam žádný jako nic vtipnýho není. No a nejdivnější? Jako taky asi nic. OK, ale tak to mě popravdě překvapilo. Jo, to mě popravdě překvapilo. Jak prostě za tu, no, co se týče tím zápasení, tak prostě jako nic toho ne. To není ani jako vtipný, se nikdy nestalo vtipnýho na zápasech, ani nic divnýho. OK. Co je jinak tvoje oblíbená bojová scéna, ať už z filmu, seriálu nebo hry? To si vyber z těchto 3 kategorií. No, tak jo, Bojka. Juri Bojka. Jo, to se viděl na všechny díly skoro, jak to je, tam mě baví všechny scény, jak jde proti tomu bossovi, já nevím, v té ruské věznici, jak je. Jo, vím, viděl jsem film. Jo, tak to je moje nejoblíbenější, to jsem jako malej úplně slintal nad tím a úplně jsem to zkoušel potom. OK. Když to dokoukal, tak jsem vždycky skákal na posteli a zkoušel jsem si to být jako on. A viděl jsi třeba takhle, když se bavíme o těch filmech, viděl jsi Creed jako film? Jo, viděl. A co na to říkáš zrovna na ten nejnovější díl, který je jako docela oproti 1, 2, tak je nejméně povedený? Já si to moc nevybavuju. OK, chápu. Já si myslím, že jsem to ani neviděl, jsem viděl 1, 2 jenom. Protože, no, asi jo, no, jenom 1, 2. OK. A kdybys jinak nebyl zápasník, co by si dělal? Byl bezďák asi. Nevím, jako prostě na práci. Okay. Bys tam byl mezi těma bezďákama Aleše Bejra. No. To tam taky podkuřoval, ty kokos. Byl bych v kanclu zavřený, úplně bych žil život na repete, prostě by to bylo. Asi tady tohle, já totiž v práci. Jo. Já jsem teda vyučený elektrikář, jako, ale já prostě nemůžu dělat rukama, prostě nejde to. Nesnáším to. Jasný. Jaký jinak máš plány do budoucna? Chceš se víc soustředit na tu sportovní kariéru, trénování, a nebo třeba úplně něco jiného? Ne, no YouTubeko, Kik, Instagram. OK. Takže influencering, sociální sítě. Ano, přesně.
Prostě podle mě jako si najdu své publikum, že jsem svůj na sociálních sítích a myslím, že to publikum jako teďka jde docela nahoru, jako sledující všechno a prostě mě to fakt baví, jak jsem říkal, takže našel jsem se konečně v něčem a prostě s boxem jsem skončil z nějakého důvodu a to, že teďka tady jako mám do toho zápas, ale mám tréninky, natáčí se to všechno, tak mě to baví, vlastně i to trénování. Jasný. Jinak? Jo, takže... Povídej. Takže vlastně jako prostě beru ten influence, jako tady tohle, OK. Že bych si dávat. Jasné. Jinak, co bys poradil mladým, kteří chtějí začít s bojovýma sportama? Ať prostě začnou, ať jdou do nějakého gymu, ať se vůbec nestydějí. Jo, znám spoustu kámošů, co říkali, že chtějí začít, ale že se stydějí přijít do toho gymu a zeptat se na to, víš, nebo začít. Já říkám prostě, vemte věci, vemte kraťasy, tričko a jděte tam prostě a oni vám všechno řeknou a nestane se, že by vás vykopli někdy. No, tak na začátku, ale jako to se musí vyzkoušet, si myslím, každý, protože kamo nikdo není dokonalý a nikdo hned ze začátku nebyl druhý Mike Tyson, víš co, takže... Ne, já jenom říkám, že ať prostě jdou a jenom ať jako se nestyděj. A to, jestli jim to půjde nebo ne, to zjistěj v průběhu tréninku, že to tam je ten trenér, aby to věděli. Ale pokud prostě se nezvednete, nebo půjdete už to, že půjdete s někým a budete na někoho spolíhat, tak už vás to trošku jako schazuje, víte, protože prostě jděte tam sami prostě. Jo. A budou si vás vážit ty kluci tam, ten trenér to uvidí, že jste přišli sami. A to už je sám o sobě jako výhra, že prostě přijdete a jdete tam vstoupit do něčeho nového. No, mně právě přijde, že hodně lidí jako s tím nechce začít z toho důvodu, že se stydí, no, jak říkáš. No, přesně. Právě. A nebo právě až moc overthinkujou to, že jim to nepůjde, že se jim budou ostatní smát. No, a nebo přesně tak a vůbec tak není ta realita, jako nezažil jsem, že by se někomu někdy na tréninku smál, jako když přišel nováček. Jo. A když už se někdo smál, tak jsem si ho vzal na starost a prostě jsem ho zbyl. Vyřešeno, ručo fůčo. Jo, fakt, a takhle to funguje všude. No. Jako přímek, prostě někdo se směje, tak si ho vezme trenér na sparring nebo něco a prostě mu vysvětlí, že se mu smát nebude. Že to no jasně, že se to nedělá. Takový gladiátorský výcvik. Ale mě teďko vrtá hlavou, ty jsi zmiňoval to, že tě to víc bavilo, když třeba tě natáčeli, no teď mě třeba jako právě napadlo to, kdo z koho. Jak probíhalo to natáčení a zákulisí k toho, kdo z koho, pokud o tom můžeš mluvit? No prostě trénoval, oni tě točili. Jenom si byl prostě v gymu, trénoval si a točili tě u toho, pak byly nějaký ty medailonky do toho zapojen, teda samozřejmě. Přesně tak, to bylo na konci, no. OK. Takže jako to... Takže taková klasika, to není být špatně. Zároveň jinak, než se posuneme na ty instagramové otázky, tak tady mám takovou moji poslední otázku a to je hodně na zamyšlení. Jak by si chtěl, aby si tě fanoušci a sportovní komunita pamatovali celkově? Zkus to klidně vyjádřit jedním slovem. Jestli to pro tebe bude jednodušší. Jak bych chtěl, aby si mě pamatovali, jo? Jak by si chtěl, aby si tě tvoji fanoušci a sportovní komunita pamatovali? No. Nevím, jako srdcaře. OK. Čekal jsem, že řekneš jako ledovýho muže, ale nechytal jsem se. Já tak jako beru, že prostě takhle ten ledový muž, prostě ono se stejná, každý říká Denis Drbal. Jo. Jako ten ledový muž, prostě to je fakt jenom pro nás taková, že jsme to vymysleli z prdele a nečekali jsme, že to tak jako chytne, ale furt se stejnak bere Denis Drbal. Ale teďka beru, že když říkal, že to je na zamyšlení, tak ledová muž je fakt pro mě jenom sranda. Ale chci, aby si mě prostě pamatovali, jako že jsem v zápasech nechával vždycky všechno. Že nikdy jsem nic nevzdal. OK. Tak jo, tak aby jsem se teda posunul na ty otázky na Instagramu. Yeah. A jinak
Já jsem teda na nějaký už jsem se právě ptal během toho podcastu, ač to zrovna hodili k tomu tématu. Každopádně je tady třeba otázka od tvoje jméno je cool, kolik ti je? 20. Přesně rovných 20. Jo. Takže jsme stejně staří, ok. Přesně tak. No, na to přezdívku jsme tady už rozebírali, to tam bylo hodněkrát právě, ale ještě tady je otázka od Erika a toho by zajímalo řádově plus minus, kolik lidí si přes tebe zakoupilo pay-per-view na Clash. Ještě nevím. Ještě nevíš, to se teprve dozvíš. Ale podle mě třeba, nevím, jako kdybych měl tipovat, tak třeba podle mě, nevím, 100 lidí. Jo, tak jako jasný, no, jsou tam takový ty známější tváře Clashe a zrovna proč jako, si vybrat tebe, víš co? Kamarádi a takhle mě prostě podporoval, myslím si, že třeba na 100 lidí se to vyhrabe. Ke 100. Tak 100 lidí jakhle na začátek si myslím špatný není a pokud se nepletu, tak zrovna i za ty prodaný pay-per-view potom máš nějak přidáno nebo něco takového. Jo, nějaký to máš, no. Takže tak. Každopádně teda, tohle by bylo pro dnešní 22. epizodu našeho podcastu Valcast všechno. Já děkuji moc za to, že si přijmul moje pozvání. Bylo to super, doufám, že jsi podcast užil a doufám, že se třeba někdy brzo uvidíme, ať už třeba v březnu na dalším Clashi a nebo někde jinde. No já taky děkuji za pozvání a užil jsem si to, byla to moje premiéra podcastová. Úplně tvůj první podcast teda. Jo. OK. Takže mám dobré zkušenosti s prvním podcastem. To rád slyším. Tak jo, takže to je teda všechno, jo? Jo, to je pro dnešek všechny otázky byly zodpovězeny. Teď teda to vlastně bude dostupný tež ještě tuto neděli vlastně na Spotify a na YouTube. A to ještě pak i přesdílím na sociální sítě a to můžeš přesdílet zpátky OK, přesdílím. Tak jo, tak děkuju moc a měj se hezky. Tak jo, tak já se s váma loučím a mějte se krásně. Čauko.